Zdravím, já vás vítám u druhého partu na hru Terraria. A je to naše super série, kterou jsem začal dneska a hnedka je tu druhý díl. Jsem tady, protože jsem minoval, ukážu vám mapu. Já teďka točím po druhé, protože jsem teďka omlel natáčení. No, takže objevili jsme, takže byl jsem se na levou stranu, kde jsem našel Crimson. Dál jsem nešel, jo, jenom Jungle jsem tam pak ještě našel. To je tak všechno, co jsem udělal, takže víme už, co je napravo, co je nalevo. Poté jsem tady, vidíte, minoval. A bohužel jsem pak vypal natáčení. Takže jsme tady. A našel jsem tady čestku, tak se rovnou podíváme, co v ní je. Máme throwing knife, bereme všechno. Mimochodem v tom díle jsem našel Godly Spear. Byl tam v jungli v té truhle. Tady. A pořád máme ten Godly Boomerang z minulého dílu. A ještě jsme našel v té jungli, myslím, tady toto, nebo jestli to má z minulého dílu, to nevím. Tak. Abyste se nedivili, že mám nějaké věci. Tak. Když tady toho pár namajnuju, chtěl jsem najít železo, nenašel jsem železo, našel jsem zatím jenom hodně kopru. Hodně jsem ho ani netěžil, takže ho mám jenom 43, ale... Tak pojď. Tady je nějaká jeskyňka, to vypadá nadějně. Tady musí nějaký železo už být, sakra. No, emerald, nebo co to je, tady vidím. Jo, a postavil jsem ještě druhý patro v našem super baráčku. No a se vydáme za chvilku a chci prozkoumat ještě tam tu druhou cestu, co tam byla. Jestli tam vyskočíme samozřejmě. Jo. Jsem parkourista, víš co. Tak co tu máme? A vypršel mě ten elixír. Nevadí nám to. Máme tu smrt, dámy a pánové. Což znamená, že když tam je takový, tak tam bude nějaká truhla, si myslím. Ale teďka se tam nepůjdeme podívat, protože teďka vám chci ukázat ten další pokojík. Brzy by se měl někdo sakryš nastěhovat a já si těším, kdo to bude. Nejspíš to bude Nurska, ale to ještě nevím. A já bych šel zpátky tady. A tam bych to ukončil, jako já bych ten díl měl nabitý, točíme 3 minuty, ale co mám už dělat, když jsem měl naplánovaný udělat další patro, což mám hotový. Objevit tam levou stranu a vytěžit pár železa. To železo se nesplnilo, ale nevím, jestli vůbec splním. Nevadí. Tak no všude hledal jsem železo. Nemohl jsem to najít. Bohužel. To je to čestka, kde bylo... To jsme vlastně objevili teď. Vidíte, tady zabila taková jedna. To je asi nevylezem. Tak. Tady to prohlídneme. Hej, teď nás to zase má on zabilo, ty vole. Dáme si sem torč. Tady nic nemáme. A jdeme dále. Prvně se podíváme tady nahoru.
Tak kámo, běž tam. Běž tam, odkud jsi přišel. Slime jeden. Tak. Není tady past? Ty vole, není tady past, hoši. To máme štěstí dneska, to máme dneska štěstíčko. A jdeme se rovnou podívat do té jeskyně, co je pod náma. Si vím, že zatím žádný železo jsme nenašli. Furt nic. Je tam dole ještě nějaká jeskyňka, tak nám se taky podíváme. Ať taky trošku něco děláme v tomto dílu. Jsem naštvaný, protože... Hej, au. Hej, au. Pojď, vole. Pojď, tě zabiju. Easy. Snad tady už něco bude, ty vole, snad. Jestli ne, tak tu meduzu osobně zabiju svým spírem Gadlin, vole, Gadli spír. Tak, už jsme skoro tady. Vypadá to tady nějak slibně. A je tady past. Což nám moc nepomáhá. A celkem to bolí. A rychle odsud musíme pryč okamžitě. Nebo se udusíme. OK lidi, jak jsme to nějak nedali. Nevadí, já za kamerou zkusím najít pár železa, ale i když nevím, asi ne, protože byste ji nadávali asi, nebo si mysleli, že jsem to vzal ze svého světa, tak radši já nebudu. Tak, vykraftíme si tady z kopru. Copper bar, když už ho máme. Tak. A potřebujeme kovadlinu, tuším. A to se dělá ze železa. Bože, lidi, mi to železo musíme najít. Ale asi až příští díle. Takže já to s váma dneska končím a zdarec.